Nachystané! Je? Nemáš šanci! A pojď! Dáš ukazat na prav! Já neumím bojovat! Nebojuješ! Ale stejně neumí bojovat! A pravda! Utíkáš? Dobře! Neutíkáš! Není souboj. To máš pravdu, to není souboj, to je hraní dvou hloupých dětí. Souboj vypadá jinak. Haha! No tak už ukončíš. To říkám, dítě porostlo neandrtálky. Everybody, boj! Žouk mi vypadl, podej mi ho. Vojáci, pozor! Tady teď hned! Kloufí zbroj, na co čekáte? Kde máš helmu, zbraň, dělej! Na tržnici. Loupežníci ke mně! Vojáci! Vojáci, dostal jsem zprávu, že se k nám blíží skupa loupežníků. Seřadit! Budou vraždit, krást a znásilňovat. Ale přece jenom my jsme královští vojáci. Pravou bok! Jistě. Pravou bok! Seřaďte se! Střetneme se! Pravou bok! Za mnou pochodem! Chod! Vidíte? Už jdou! Ty jsi nepřítel, ahoj! Postavíme se jim čelem! Ahoj! Vojáci srovnali se! Vlevo bok! Jedu! Tady stůjte, tady! Jo, tady! Piku k zemi! Piku vstyč! Pochodem! Chod! Myslí vážně! Zbraň do porosu! Piku k noze! Cíle! 20 let to mělo Roman na Kytelar. Pojď se netrefil, ty hovado blbé! Piku k boji! Vojáci! Počkej! Balím já! Před! Na boji! A držet řadu, holoto! Koník! Ani krok zpátky! Držte řadu!